Je skovaný! Levá strana z mýho pohledu! Dejte to někdo, kurva! Střílí skrz ten plot vyprcanej! Vidím ho. Mám ho, je tam. Černý oblečení. Luna, Járova 483. Je v rohu. U vlajky. U vlajky, české vlajky v rohu nahoře na fakultě. Má dlouhou balistiku. Na střeše, levo, filozofická fakulta. Filozofická fakulta, nahoře, na ochozu, černé oblečení. Kde jsem? Balistika a stojí nahoře, jak je česká vlajka, tak pod tím stožárem vlevo. Schovává se. Hej, ty zmrde! Ty zmrde, tady jsem, střílej sem! Sem, pojď! Schovej se! Tady jsem! Hej, tady! Jo, bacha, žije jsem! Aby nestřílel po těch lidech, kurva, co asi dělám? Co asi dělám, ty vole, tam jsou lidi. Vidíš ho furt? Jost, ne. Je potřeba jim říct, že můžou jít už ošetřovat, že celé tě na střeše. Tam nikdo nevleze. Viděl, ty piču, stojí house tam. Já vím. Bacha, jde nahoru! Má dlouhou. Luna, Járova má 483. Přechází pod ukrajinskou vlajku. Opakuju. Ty vole, abych ho smáhnul odsud. Je u světel, u reflektoru. Je u reflektoru a kryje se, Bacha, pojď. Ty vole, to chce odstřelovače tady od toho sundá, ty vole. Já mám u sebe akorát 19 Glocka. Je tam, Bacha střílí, bude střílet. Ty vole, nemůžeme střílet. Je schovaný pod ukrajinskou vlajkou. U světel. A střílí krz ten plot. To znamená. Já ho sundám odsud. Přesunul se. Potvrzuju, přesunul se pod ukrajinskou vlajku a střílí skrz to zábradlí. Balistiku na to. A má na tom opět nožku. Nebo o tu Dolfína někdo s dlouhou. Po případě od Rudolfína. Ty zmrde. Skurvený. Já bych ho trefil odsud, vole. To je skurvysyn, ty vole. Ty svině. Kurva, kluci, dělejte do píče. Opravdu nevím.
Ty vole, pojďme střílet. Zeptej se, jestli můžeš moc střílet. Aspoň nějakou tricí palbu nebo něco. Zaměstnáme. Postavil se. Postaví se, jestli máte dlouhé Still people running. Potřebovali bychom s váma mluvit ohledně jednoho příspěvku na Facebooku. A vy řešíte příspěvky na Facebooku, jo? My řešíme příspěvky na Facebooku. Že cenzura je nepřípustná, že jo, v naší zemi. Nemáte důvod, to je svoboda projevu. No, není. Je? Ne, máte, No ne. Já se s váma nebudu dohadovat. Svoboda projevu je, ale furt Je. musíte být vědomá toho, co A budete tím vaším projevem vy způsobit. vlastně, Jo, takže my bychom vás vy rádi vysvětlili, co vlastně jste tím porušujete práva naší země. Jo. A porušujete ústavní právo. Tak si na nás po tom výslechu můžete určitě stěžovat. Jo, a Není komu si problém. budu stěžovat? Jo, kdy se vám to hodí, abyste se dostavila teda s někým, s kým nebudete mít vztah? Z kriminálky. Slyšíte to lidi? Za mnou přijeli lidi z kriminálky. Dobrý den. No to je náš šup. Lidi, to jako, rozumíte, z kriminálky, jo. Opravdu jste z kriminálky, z ústecký kriminálky. To jste měla na tom služebním průkazu, no. No tak, Šustecký no, kriminál. no můžu ne, nemůžu. To nemůžu, tak fotit nic nemůžu. Tak fotit nic nemůžu. Natáčíte, jo? Já jsem vás na to upozornil na začátku, mám to nahraní. Natáčíte, jo? No, ale i když můžeme, protože jste veřejný, no, neřešte to prostě. Vám to No, udělá radost. takže já nevím, kolem 4:00 klidně bych mohla. A klidně tady na Střekově, jestli to tady kluci zvládnou, jestli tam je tak nějaká kriminálka, nebo... Tam kriminálka není, nějaká výslechová místnost tam bude, ale záleží na tom, jak bude volná nebo nebude volná. Jo, to znamená, naše služební působiště je dlouhá 2, takže v centru města, pokud se sebou někoho vezmete, můžete si vzít jakoukoliv právní pomoc, ale to vám nesmí do toho výslechu zasahovat. Jo, vy se můžete před tím výslechem poradit s tím dotyčným, ale v průběhu toho výslechu, tak do toho ten dotyčný zasahovat nijak nesmí. Ne, ale bude tam se mnou jako svědek. Ať je tam kdo chce, to mě celkem jedno. Ano, dobře. Jo, takže No, jenom to nechápu. dlouhá 2. Lidi, slyšeli jste to prostě, jo, kriminálka za mnou byla kvůli tomu, že jsem něco sdílel na Facebooku, takhle pracujou dneska chlapi od kriminálky, který by tady měli stíhat trestnou činnost. Tohle není trestná činnost. Rozuměli jsme si. Máme svobodu projevu. Vy porušujete ústavu, ústavní zákony. Pokud jste přesvědčeni, Rozumím tomu. jo, super. Tak se mějte hezky, naschle.